zdravím na moje videa a já tady mám něco nového. Když to chcete vidět, tak já vám to takhle ukážu. Lego. Vidíte, že to je Lego technik. Že tam máte udělat nějaký kody na tomhle, já tam musíte tam dát. Musíte tam dát baterky, jestli to víte. Mně už chybí jenom jedna a jestli to vidíte. Tady možná, tady, asi jo. Asi to nemůžu zastavit, tak pardon, ale tady chybí, že vy tam musíte dát baterky, chybí tam 2 dokonce, 2, chybí tam 2 kvůli tomu, že já se nepodíval, jestli tady mám baterky, tabaky, lehůžku a to kašku na tu. Takže tady musíte dát nějaký baterky, 2 baterky, tam musíte dát 1, 2, 3, 4, 6 baterek tam musíte dát. Jestli to víte, tak to musíte dát 6 baterek a pak musíte udělat kód a pak musíte udělat kód a to vám teď za chvíľku. Takže už to jak neseká, víte, protože já jsem si to nastavil asi. Protože já se jenom chci dělat, tak jsem si to nastavil. A udělal jsem to pípou. To to šlo normálně. Ukážu si to uvidíte? Tak. A ukážu, že to jsou takovýhle kostičky. To vidíte, možná. Víte? To jsou jako díry. Že tam jsou díry v tom. A že to jsou ty díry. A já jsem si řekl, že tady je i tato. Že to může stavit. Je to Lego technik. Budete vidět. Jestli budete vidět, nevidíte. Lego technik. Vidíte, že to je Lego technik. Takže vidíte, že to je Lego technik. A ještě já nekončím. Pak ukážu, jaký nový. Pak ukážu tajko. Já tam nemám takovýhle Lego, ale je to nějaký jiný, to už je to nový. Je to Lego. Ukážu něco dobrý, co jsem já postavil. Já jsem postavil to autíčko. Že je fakt hustý. To i takhle udělat, já jsem tady to kolo, protože já jsem to chtěl do toho technika, takže to nejde. To ne, ale já budu ukázat. Hele, to víte, že to je tak a teď musíte takhle připojit. A vidíte, že tady takhle se to točí. Vidíte, jak se to točí, takže a mě to vždycky spadne. Takže tak. Tak. A vidíte, že to je takhle, že to pojede. To takhle pojede. A já to dám zpátky to kolo. Je to jen také co pravý. Takže podívejte, jak jsem to také udělal. Jo, a jiných videů už nebudu mluvit prostě radši, protože už mi to je úplně jedno. A já jsem si řekl, že už nebudu mluvit prostě jiných videů. A je to video a už mi to zase nedávat, jo. Už jsem dělal na to darby a to je ten Filip debilní. A mu řekni, aby mi nepsal nic prostě. Prostě, aby mi dal like a s bohem, alebo dislike. Takže tohle fakt není normální.
pořád mi píšete a to, ať si to dělá po jakým jiným člověkem. Pojď si nikam. Počkejte, mě tady něco jenom. Takže teď to asi nefunguje, ale vlastně to bylo super, no ale ještě budu pokračovat dál. Pak mám tady, kde to je. Pak mám tady Star Wars Lego, to jsem taky měl a teď mi to od tohohle a teď jako to. No a to bylo sem a no. Takže já si přeskakuju. Stavíš? Na stole. A Stavíš? ne. A tady víš, že ještě také střízí. A můžete si ho postavit jak chcete, protože já nemám rád, že ještě nemám nedíly, ale ty už jsou úplně, a teď tady ani plánek, to by se mám pak postavil, no ale já tady nemám plánky. Takže já postavíme takovýhle auto a budeme. Takže já ukážu. Tak, víte, to je fakt super. Tak. Já. Ještě se já naučím, to si myslíte, že se naučím. A teď vám ukážu něco hustého. Tohle nějaký rozhodí, ale tohle si fakt také dejte. A také co to dejte. A pak, wow, a musíte to dát tak do toho sakra. Musíte to dát do toho sakra. Oh. A jdeme dál. Takže. A to si tady pro vás něco připravil a to je to poslední. A chtěl bychom postavili to auto, až já ho postavím. To bude trvat přesně dlouho. Já. Až ho budu mít, tak uvidíte to. A já musím něco udělat. Tady něco voní, hej. Nebo... Tady něco voní. Brambory? To jsou jak nedlíky. Tak už máme to jablíčko. Tatada. Takže to bylo pro mě všechno. Já se s vámi loučím. A čus a napište mi tam nějaký blbý komentář, nebo vás zabiju a čus. Jo, tam budu nadávat a dneska čau.